Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou takový první dojmy z make-upu a to konkrétně z make-upu, který mi ve spolupráci zaslal shop parfémy El Niño. Mám hroznou radost, že můžu zkusit vlastně 4 nový make-upy, který jsem vlastně neskoušela, nevím jaký jsou a jsem na ně hrozně zvědavá, tak jsem si vybrala teda 4 na testování a dneska uvidíte teda první dojmy, jak se mi zdají. A uvidíme, jestli se pak třeba časem něco změní, jaký na něj mám třeba názor nebo tak. Pak na něj časem dám i třeba zvlášť recenzi, aby bylo vidět na fotky a všechno, aby bylo teda to líp vidět. Dneska jenom takový první dojmy, prostě jak mi to sedlo na poprvý. Většinou se mi to nějak jako nemění ten názor, když něco zkusím poprvé třeba zrovna u make-upu, tak vždycky hned vím, jestli mi sedí nebo nesedí. Ale co já vím, může se to třeba změnit. Takže každopádně na ně můžete pak čekat časem i recenzi, až je pořádně vyzkouším. Jaký teda make-up jsem si vybrala? Jako první tady mám teda Astor Matitude HD Sifting Hour Make-up. Je to tady tenhle ten. Já jsem ho strašně chtěla vyzkoušet. To je takový, nevím, mě se vybavuje tímhletím moje mládí, protože já jsem nějaký takovýhle od Astoru kdysi dávno, asi jako můj první make-up měla a já jsem měla úplně šíleně tmavou barvu, takže jsem vlastně nemohla vůbec vyzkoušet, jaký byl. A on přitom tak nádherně vonil, mě v hlavě utkvěla ta krásná vůně. To prostě nádherná vůně, úžasná. Vybrala jsem si ho teda v odstínu Ivory 001. Zdá se, že barvou mi teda sedl, je světlonkej. Já jsem právě se snažila vybrat fakt jako světlý, hledala jsem fotky na internetu, abych věděla, jestli jako jsou ty odstíny fakt světlý, protože na tom e-shopu, nevím, mi to přijde takový, že ty barvy vůbec neodpovídají, jaký ve skutečnosti mají být. Takže já si vždycky, když si hledám někde nějaký odstín, tak si to hledám třeba na Google jako swatch, abych věděla, protože tady z těch stránek, já nevím, já nepoznám ten odstín, jak to vypadá. No a takže jsem si našla takovýhle. A pak uvidíte teda, jak mi sedl, úplně nádherně voní a měl by teda dokonale zmatnit pleť, což nevím. Já jsem ho zatím vyzkoušela právě jenom jednou, právě v tom prvním dojmu, tak uvidíte, jak mi sedl, já to vůbec ani nepamatuju, já jsem to začala během týdne. Takže uvidíte, jestli teda fakt zmatnil nebo něco, prostě zatím co. Ale krásně voní, úžasně. Pak je tady make-up, který já jsem strašně chtěla vyzkoušet, hodně jsem ho viděla u zahraničních youtuberek, jako třeba amerických. A je to teda Revlon Photo Ready Foundation a strašně jsem ho chtěla vyzkoušet, vypadá fakt hezky, je to prostě takový ten z těch amerických drogerek. A tohle je teda odstín, taky něco hrozně světlonkýho, 00 na Ivory, já mám furt nějaký Ivory. Takže ten vypadá teda takhle, všechny mají pumpičku teda, všechny ne teda, kromě toho jednoho mají všechny pumpičku. Což mi vyhovuje asi nejvíc. A tady tenhle má obsahovat nějaký částečky odrážící světlo, což jsem si teda jako všimla. Až potom si říká, jdu do koupelny, rozsvítila jsem si světlo a vidím, já mám obličej samou třpitku. Fakt jsou v tom takový zlatý třpitky, což mi přijde takový jako trochu divný. To se mi teda na tom úplně nelíbí. Ale já si myslím, že na léto to bude právě takový to ono, že vám to hodí takový ten šmerc na zimu, když mám teďka světlou pleť a na tom nějaký třpitky, tak to vypadá dost ujetě. Já ho dneska mám a nevím, jestli to je vidět, ale prostě vidíte, že to odráží tak jako světlo, i když přesto mám pudr. A fakt jako ty zblízka jsou ty třpitečky fakt jako hodně viditelný. Nevím, jako tenhle bych doporučoval fakt jako spíš na léto, on aj docela je takový jako vysušující, takže určitě nevím, jestli mi sedne na zimu, protože je hodně takovej jakože suchý, nevím, nehydratuje vůbec, takže ten nevím, no, ale na léto myslím, že bude úplně perfektní na zimu. To vypadá trošku divně, dneska ho mám a vypadá to tak nějak divně na ty bílý pleti. Hodí se to právě k takovému tomu bronzovému letnímu looku, jo? Tohle na zimu asi ne. Ale jinak je jako dobrý, to jo. Pak tu mám Max Factor Face Finity All Day Flawless 3 v 1 Foundation. Ten mi sedl z těch všech asi nejlíp, nebo ne nejlíp, jako líbí se mi asi nejvíc jeho vlastnosti, protože je to vlastně primer, korektor a vlastně make-up v jednom.
A je to fakt vidět, tenhle vážně krásně kryje, krásně sjednotil pleť a neudělal úplně velký nános make-upu. Fakt vypadá na pleti hrozně pěkně. To uvidíte pak všechno v záběrech. Tohle teda odstín Pearl Beige 35, taky krásný světloučky, takže pro bledůky úplně úžasný. Pokud máte nedokonalosti pupínky, tak tohle toto hravě zakryje. Fakt úžasný make-up. Měl by vydržet celý den, to se mi zdálo, že jako vydržel, že fakt vypadal moc pěkně, takže tenhle je úplně úžasný. Max Factor. Pak tu mám všemi známý Rimmel Lasting Finish, tady tenhle ten novej vlastně, má teďka nový balení, když to měli v takových těch skleněných obalech, teďka je to teda v té tubičce, myslím, že s tou pumpičkou by to bylo asi trošku lepší, ale jako tenhle, já myslím, že možná nahradí, nebo se spíš vyrovná, mně přijde takový fakt jako stejný jako ten Match Perfection, taky od Rimmelu, právě sedl mi snad asi úplně stejně a to je můj nejoblíbenější make-up, ten Match Perfection, on totiž krásně hydratuje, úžasně voní, krásně sjednotí pleť, jemně se krásně lesknete přirozeně, jo, není to mastný, vůbec to není mastný a fakt tenhle je úžasný, ten mi taky sedl asi nejvíc tady z těch. Tam ten je dobrý na krytí, tenhle dobře sjednotí a je příjemný na pleti, hydratuje, takže pro sušenky tohle je úžasná věc. No a tohle teda byly všechny make-upy a teď se můžete jít podívat, jaký jsem na ně měla poprvý názor, když jsem je vyzkoušela. Takže jako první make-up chci vyzkoušet Revlon Photoready Foundation a mělo by to být jako hodně dobrý při focení. Nevím úplně ty vlastnosti, já si to pak musím víc přečíst. To asi až konkrétně jít nějaký přibližnější recenzi. Teď vám toho asi ještě moc neřeknu, já se o tom musím pořádně něco přečíst. Ale zatím vyzkouším, jak by to mohlo fungovat. Doufám, že bude dobrá. Já jsem se na něj hrozně těšila. Je hodně světlounky, takže myslím, že ten odstín bude úplně bezvadný. Vyzkoušíme. Má teda pumpičku. Barva úžasná. Máte takovouhle pumpičku, což je naprosto praktická, hezky zní neskluzávazní prst, prostě hezky to tam sedí, takže se to dobře aplikuje ven. Není úplně tekutý, vidíte, že jakože vyloženě neteče. Jako jenom maličko, je takovej středně tekutý, není úplně moc. Tak, uvidíme. Aplikuje se tak jako docela hutnou vrstvou. Parfumace teda nějak výrazná není, spíš vůbec. Svaněk zakryje tady toto, já mám takový škrabance pupínky, nevím, jestli se to škrabal v noci. Tak zkusíme, jak to zakryje tohle. Jako barva je úplně superová. Krytí takový střední, něco mezi nízkým až středním krytím. Je takovej suší ten make-up. Já jsem si schválně nedávala krém, abych viděla, jestli hydratuje nebo nehydratuje, takže jsem byla prostě zvědavá, jaký je. Je takový právě myslím, že tenhle make-up je dobrý pro mastnější typy. A pro nás, co máme suchý všechno, tak pod to určitě krém. Já si pod to určitě dám krém. Nebo hele, ono jako, když to přejdu, tak on hydratuje. Já nemám vůbec stažený obličej. On jenom působí na pohled, že je suchý. To je zajímavý takový. Fakt zajímavá textura. Ale kryje pěkně. Dělá fakt úplně přirozený finish. Protože nejsem žádná maska, vypadá to hrozně přirozeně, hází to takový přirozený odlesky. Jako zatím jsem teda velmi nadšena. Vypadá fakt božsky a tou barvou jsem se trefila naprosto perfektně teďka. To je skvělý. Víte, že sedí se vším. To je úžasný make-up. Takže zatím hodnotím, dobře, uvidíme, jestli se bude zajívat do vrásek. Make-up vypadá hrozně pěkně, je úžasný. Takhle je takovej jak po krému, ale vypadá matně, což se mi teda fakt jako líbí, že se nalesknete jenom tak přirozeně, vidíte. Udělal fakt hrozně pěkný finish.
Ten se mi fakt jako mega líbí. Hezky se i roztírá. Nedělá žádný čmouhy. No, takže tenhle zatím hodnotím pozitivně, tak se půjdeme pak vrtnout na další. Ještě si vám jednou hlásím teďka po chvilce, co mám ten make-up na sobě, tak určitě to chce krém pod to, kdo jste suchý. Že už teďka cítím, jak to zasychá, že to jako docela pne, hlavně tady takhle, kde to mám nejvíc suchý. Takže určitě doporučuju, kdo máte suchou pleť, hlavně takhle na podzim, tak určitě doporučuju pod to krém, to bude určitě v pohodě. Jo. Jinak dobrý. Jinak fakt krásný finish. Už jsem se do něj zamilovala. Tak, dneska zkouším make-up Astor Matitude, tady tenhle ten HD v odtěnu 001 Ivory. A na to jsem zvědavá, na to se hrozně těším. Prostě moje mládí. Takže jsem zvědavá, jestli mi sedne. Předtím se mi hrozně líbil. Bylo mi nevím kolik. Tak 15. Nevím vůbec. No, tak vyzkoušíme. Barva bude asi maličko tmavší. Uvidíme, až se to rozetře. Ono takhle třeba klame. Takhle vypadá teda trošku tmavý. Ale mně se vždycky strašně líbila ta vůně. To je prostě nádhera. Je takovej tuší, takový vypadá tak jako krémově. A ani ne tuhej, ani ne tekutej, takovej akorát. No, je takový spíš mokřejší. Já myslím, že bude dobře hydratovat. A není tak tmavej. Dobrý. Ježiš, to tak nádherně voní. Moc pěkně se roztírá. Nedělá čmouhy. Dobrý, zatím. Krycí schopnost, je to takhle, je takový oranžovější, ale jak má se zapracuje, tak se dobře rozblendí, víte, že tmavý není. Krytí je takový, ještě nevím. Tady to mi to moc nezakrylo. Ale hezky sjednocuje, to se mi teda líbí. A tady ten je takovej spíš pro sušenky, jako jsem já, takže ten je dobrý. Ten vůbec není nějaký matující, nebo nematující, jakože není takový ten suchý, co vám udělá takovou tu úplně... Ještě tady to zkusím nějak zakrýt víc. Ale když se vrství, tak kryje už docela dobře. Moc hezký efekt dělá teda. Myslím, že tenhle mi bude vyhovovat asi víc než ten Revlon. Revlon bude spíš takovej na léto, protože jsem si pak všimla, že tam jsou i takový úplně lehoučký třpitečky, takže si myslím, že na léto budu Edward Cullen, super. Ale teďka na zimu přijde takový právě, že až moc matující. Že fakt se mi potom stáhl oblečej. I dneska, když jsem měla pod tím krém, tak mi to právě udělalo takovou jako neplechu, že vypadala jsem hrozně suše a tohleto, ale s tímhletím zatím ten pocit nemám. A barva, myslím, že pěkná, barva dobrý. Se bála právě tady u tohohle, protože jsem si hledala odstíny a všechno mi přišlo hrozně tmavý. A tady tenhle ten nebyl, tak a já myslím, že no, ten je dobrý. Jen má takový růžovější podton, než bych potřeba. Bych potřeba spíš takový víc do oranžová, nebo do žluta spíš. Já mám takový žlutý podton víc. A tady ten je víc takový do růžová, ale když se rozbandil, tak vypadá moc přirozeně. I lehce kryje, nebo při víc vrstvách kryje už i středně. Si myslím, že tady to docela hezky zakryl. Tady jsem měla taky pupinky a ty jsou taky víceméně pryč, takže s tímhle jsem teda moc spokojená, co si zatím takhle zkouším. Ten se mi líbí moc zatím teda. Ten vypadá fakt super, i ten odstín sedl a dělá strašně hezkou takovou photoshopovou pleť, to se mi hrozně líbí. A uvidíme, jak bude teda během dne zítra, no. A zatím teda doporučuje pro takovej, je píš pro suší pleť, jako mám já. Takže já myslím, že tenhle bude dobrý, že ten mi sedne, takže zítra testuju zase celý den tenhle. Teď jsem si vzala make-up teda od Max Factoru, Face Affinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation. Uvidím, jaká bude, takhle vypadá barvu moc hezky, takže snad bude taky dobrá. Zatím mi všechny barevně sedly, což jsem ráda.
jdem na to. Takže má taky krásnou bombičku, tady to zlatý se mi tam moc líbí, to balení je moc hezký. Takže takhle nějak to vypadá. Zase se bude určitě dobře mačkat. Nemá se to ještě někde otevřít. Až to vůbec nejde mačkat. Asi je to ještě nějaký zatuhlý. Ne? Aha, to je takový, má to uzavírání normálně, fakt jo. Tak jak na něčem, nevím. Takže barevně je takhle a je to teda trošku tekutější, takže už to teče, takže tahle taková, tahle foundation, tenhle make-up je takovej barevně dobrý, ale je tekutější než ty ostatní, co jsem zatím měla. On ty byly všechny takový tuší. Barva dobrý. Má takovou zvláštní vůni, takovou, no zvláštní, jakou klasickou make-upovou vůni. Vypadá to, že úplně skvěle kreje. Uvidíme tady moje problematické místo tenhle týden. No prosím. Ježiš. Jsi to udělala moc. Vypadalo, že kraje úplně perfektně. Krásně si jednotí. Není vůbec suchej. Takže docela dobrý i pro suchý typy, jak jsem já. Docela dobře hydratuje. Není právě taková maska. Ten vypadá fakt hodně pěkně. Ale není ani mastnej. Ale určitě bych potřebovala s tímhletím přepudrovat. Protože se hodně docela lesknu. Je to takový mokrý. Jak on je vlastně takový hodně tekutej. Tak je i maličko prostě lesklý na ty pleti. Ale určitě to není mastný, jo. Ale určitě by se slejval do vrásek, jako všechny make-upy bych řekla, neznám make-up, který se mi neslejvá do vrásek. A tenhle vypadá moc hezký teda. Fakt hezky zakryl i tady, co jsem měla, takový ty nedokonalosti, tady taky. No, jako fakt hezky kryje, takže tenhle je takovej střední až vyšší krytí. Tady tohleto, tenhle kryje zatím z těch všech, co jsem zkoušela, asi nejlíp. Takže tenhle bych doporučila. U někoho, kdo máte třeba takový ty červený kličky po akné, nebo přímo akné, protože tady bez make-upu to vypadalo divně, tady taky mám pořád takový začervenání a všechno, vidíte, že to nevidíte. Prostě fakt jako dobrý make-up, já myslím, že zatím myslím, že tenhle mi sedl hodně, který jsem potřebovala, možná měla vyzkoušet jako první, protože jsem zrovna v ten den potřebovala hodně krytí a žádný z těch make-upů mi to úplně dokonale nezakryl a tenhle teda jo. A není suchý, nestahuje. No, ale už já se vždycky pod každým make-up mažu, jenom tady to prostě testuju, abych věděla, jaký přímo je. A tady ten teda vůbec není nějak matný nebo suchý, takový stahující, jo. Fakt je jako příjemný na pleti a hrozně hezky vypadá. Z tohohle jsem teda taky nadšená. Zatím teda jako ty make-upy vedou, jsou fakt super, všechny, co jsem zatím vyzkoušela, tady stihla. Takže dneska Max Factor obstál na jedničku. A dneska je na řadě teda poslední make-up, a to teda Rimmel Lasting Finish v odstínu 100 Ivory, takže by měl být taky snad světloučky. Já doufám, že bude tak stejně dobrý jako můj nejoblíbenější make-up, který mám taky od Rimmelu, ten Match Perfection, a doufám, že bude stejně dobrý, já fakt nevím. Voní hezky, voní skoro jako ten můj oblíbený. Barva dobrý. Barva vidíte dobrý. A koukneme si, teče. Jo, trochu teče, takže uvidíme. Je takový tekutější, já mám radši ty tekutější než takový ty hutný, protože ty země dělají takovou divnou masku, tady ten je dobrý. Tak, zkusíme. Barva dobrý. A voní stejně jako ten Match Perfection. Já to vůni úplně žeru, to je úplně boží. A mně přijde jako snad i stejný, jako je ten
Match Perfection. Takže se chová tak nějak jako stejně. Takhle nějak vypadá. On totiž strašně krásně hydratuje. On je takovej dobře mokrej. Že on se vsákne do ty pleti a nechá ho hrozně hezky hydratovanou. A tenhle to dělá taky. Zatím super. Mám ráda takovýhle. Kryje tak jako lehce a středně. Že vidím, že ty červený věci to jakože zakryl. Tady. Že to je dobrý. Odstín to mám podle mě trošku hezčí, než to, co mám já. Od toho Match Perfectionu. Jo, ten je superovej. Krásně hydratuje. Takže kdo máte suchou pleť, tenhle bude určitě úžasný. Medium Coverage Foundation. No, střední krycí. Lehce až středně. Ale víc už středně než jemně. Protože fakt hezky to sjednotilo pleť. Vidíte, že moc hezky vypadá na pleti. Hrozně přirozeně. Mně se líbí právě, jak on dodá pleti takový zářivý lesk. Že nejste úplně matní, ale zároveň nejste mastný. Prostě takový, i na pocit to má, je hrozně superový make-up. Já myslím, že tenhle bude určitě super, že možná třeba nahradí, nebo se přidá k mému Match Perfectionu. Takže uvidíme, ale zatím se mi teda moc líbí. Jo. Zatím vypadá moc hezky. Takže uvidíme, co dál. Takže tohle byl teda poslední make-up.